Prosím, máte slovo. Děkuji, paní předsedkyně. Vážená vládo, dámy a pánové, já budu reagovat na kolegu Marka Výborného, který řekl, že až v únoru se vláda dozvěděla o té vysoké inflaci. Tak já bych tady chtěl říct, že to není pravda. Já jsem se teďka kontroloval, díval jsem se na všechny predikce, které tady byly od října, listopadu, v prosinci, České národní banky, ministerstva financí. Všechny ty predikce se pohybovaly, řekněme, mezi 10-16% za rok. Takže ty predikce predikovaly to, že ta inflace bude vysoká. To, že v lednu tam bude ještě výrazný skok vlivem nárůstu cen energií, to bylo všem jasné, o tom jsme se tady přece opakovaně bavili. Takže to, že ta inflace vyletí zrovna v lednu do výšin, bylo jasné. Já mám na to dokonce důkaz. Já když jsem včera točil svůj pořad Dvojí metr, který máte tak rádi, tady občas to citujete, tak jsem našel rozhovor premiéra Petra Fialu v Blesku.cz, který v listopadu říkal, že máte od nervů nějaký podklad, který mění ten valorizační mechanismus. Aniž byste měnili princip valorizace, ale mění ten mechanismus. Vy jste to tam měli od listopadu. A ten můj základní dotaz je, tudíž bychom nemuseli řešit legislativní nouzi. Proč jste to nepředložili v listopadu, v prosinci, možná na začátku ledna? To je ta základní věc. Já nespochybnuju to, že je potřeba otevřít debatu o tom valorizačním mechanismu. Já spochybnuju, že to děláte ve stavu legislativní nouze. A já vám na to odpovím, že to má řečnická otázka. No, protože byly prezidentské volby, vy jste to otevřít prostě nechtěli. Po prezidentských volbách už toho času tolik není, proto je stav legislativní nouze. Tak jednoduché to je.